come back there? Tak, věž, která se tamhle nachází, není ani strážní, ani signální, ale jedná se o věž vodojemovou. Pán, který se podílel na její stavbě a jejím vytváření, se taktéž podílel na pokládání kabeláže mezi Francií a Anglií, také na tvorbě většiny železnic tady té oblasti. Vepředu se nachází náš pan průvodce. Máme tady docela dost různých národností. Kromě lidí ze Řecka, z Itálie, ze Švýcarska, Německa, Střední Ameriky. Tady máme dokonce i další tři Čecháčky, což bylo velice příjemné zjištění. A teď momentálně procházíme hlavní třídou směrem k moři. Uvidíme, co se dozvíme zajímavého tam. Nějak jsme se před chviličkou dozvěděli, že město Broadstairs původně ve středověku čítalo zhruba 300 obyvatel. Všichni to byli strašně poctiví rybáři a přivydělávali si tím, že pašovali od francouzských břehů. No, aby dostali zboží někam jinam, no tak si tady vykopali a upravili podzemní jeskyně a udělali si tady síť chudeb. Dneska má město Broadstairs zhruba 25 000 obyvatel. Něco? Chci dodat? Všechno se změní. Jsem prostě dobrý. Kolega nesouhlasí, tak se přitom tak jako... Podél celého pobřeží největší větrní elektrárny na světě. Jako dámy a pánové, po několika dnech procházek po Broadstairs jsme objevili něco, co můžeme z trochu nadsázky označit jako činžák. Nějak jsou tady všude samý malinký rodinný domečky. Tamhle obchody, přes silnici, kam nevidíte, za autobusem jsou další obchody. Tamhle jsou další obchody. Tady za tím barákem jsou taky obchody. Ženský, ty by se tady vyřádí. Naše jsme k nich upeskli. Jsme někde, musíme za roh. Musíme za roh. Tak, jedno knihkupectví jsme objevili. Ještě tady máme někde další. Cookery, fun things, highlight new books, fiction. Teď pár vteřin, jen a pouze pro fanoušky anime a mangy. Hradci jsou prostě všude. Na jedné lampě, na druhé lampě, na třetí lampě, na čtvrtý lampě a tady za rohem jsou další dvě a tam jsou taky.
Pro ty z vás, kteří si myslí, že Anglie je země britských gentlemanů a britských ladies, tak podle tohoto pohledu jsou britské ostrovy spíše ptačí ostrovy. A ne školní hřiště bez dětí. Zajímavý pohled. Ale já to mám furt přiblížený, to bude docela zajímavý. Na ulicích Broadstairs můžete získávat potravu různými způsoby. Samozřejmě rackové si s tím vyhráli podobně jako třeba vrány v Japonsku. Prostě jednoduše vezmou pytel s odpadkama, rozkubou ho a vyžerou, co tam je poživatelný.